120. Pravá 3 s brzdou. 50. Pravá 3, 50. Levá 2, 3, 4 s brzdou. 50. Levá 2 minus, 30 a brzda pravá 3 minus. Do levý 2, do vesnice. Do horizontu. 50, brzda levá 4 přes horizont. 50. Pravá 1, 30, brzda pravá 3 opičárna. Do levý 7. Do pravý 3, nekat. Váže pravou 1, 70. Horizont full, 70. Pravá 1 minus, 2. Dlouhá, dlouhá. 30, pravá 1. 50, brzda pravá 3, opičárna. Do levý 7, do pravý 1. 50, levá 2. Minus, 150 na rovnej. Horizont váže pravou 1. 30 a brzda bacha, levá 2 minus, do brzda pravý 4. Na křižovatce. Pravá 4. 100. Levá 1 přes horizont drž a 150 na rovnej klesu. Pravá 2 minus, váže brzda levou 3 minus, do pravý 2 minus, 30. Levá 1 přes horizont a bacha pravá 1, brzda horizont, do brzda levý 4. 50. Horizont full, 70. Pravá 2, 70. Levá 1 přes horizont drž, 70. Pravá 1, 30 a bacha pravá 3 přes horizont s brzdou. 100. Levá 3 s brzdou, 30. Levá 1, 30, pravá 2, 3 s brzdou, 30. A levá 3, 4, 3 na hlavní. Po 30, pravá 1. 30, levá 1, 100. A bude retardér na křižovatce. Do levý 5. Levá 5. Váže pravou 2, 3 minus. Váže levou 3 minus. Váže levou 3 minus. 50. Horizont váže horizont. 30 a levá 2 minus. Na konci 3. Dlouhá s brzdou. 70. Ta pravá 3 minus. Mostek. 30. Levá 3 do pravý 2. Váže horizont. 30 a brzda levá 3, 4. Levá 3, 4. 70 na rovnej. Levá 2 minus s brzdou. Do pravý 3, 30. Horizont full, 50. Pravá 2 minus dlouhá, 70. A levá 3 kat, 100. Levá 1 do brzda pravý 3 minus, do hub. A 100. A bacha pravá 3 minus, bordel, prodej. Váže brzda levou 7. Do pravý 4, bordel. Do levý 1, 100. A bacha pravá 6, bordel. Zasud. Pravá 6. 50, pravá 1. Váže pravou 3 s brzdou. 70. Pravá 1, 70. A brzda levá 3 minus na hlavní. 200 přes horizont. A levá 3 minus přes horizont s brzdou. 70. Levá 3, 70. Pravá 2. Do brzda levý 2 minus s brzdou na křižovatce. 100. Pravá 4. Pravá 4 s brzdou. 30. Pravá 1. 30. Levá 2 minus. 150. A brzda pravá 3. 50. Levá 3 minus. 30. Levá 2 minus. 50. A bacha pravá 4 minus. Pravá 4 minus. Váže levou 2 minus. 70. Pravá 1, 100. Pravá 3 přes horizont kat. 70. Levá 1, 50. Levá 3 minus. 200 na rovnej. A retardér zleva. Tak ho nerozházej. 100. Pravá 1 minus. Váže levou 2 minus. Drž. 70. A levá 2 minus. Bacha 3 minus přes horizont.
váže pravou 1, 30, levá 4 přes horizont. Váže 50, pravá 3, 4, dlouhá, 200 na rovnej. Pravá 3 s brzdou u stromu. Pravá 3 s brzdou 100. A brzda pravá 1 do levý 6 odboč. Bordel. 30, pravá 3 minus, do levý 2, 50. Horizont váže pravou 1 přes horizont. 30 a levá 3 s brzdou. Váže pravou 3 s brzdou do levý 2. Minus 200. Brzda levá 3 minus. Váže pravou 1. Váže levou 1. Váže pravou 1 přes horizont 50. Pravá 1, 30, brzda pravá 6. Pravá 6, odboč. 100. Pravá 2, minus. Přes drž, 150. Přes horizont. Pravá 1, 70. A bacha, brzda horizont levá 3, 4. Brzda horizont levá 3, 4. 50. Pravá 2 minus, kat, 100. Horizont levá 2 minus, přes horizont, s brzdou, 70. Pravá 3 s brzdou, 50. Levá 1, 2, 3 s brzdou. Váže pravou 2 minus, s brzdou, 70. Pravá 2, 3 minus, s brzdou, 150. Kurva. Nic. Už tam budem. Horizont full, 120 a bacha, brzda pravá 4, dlouhá, bordel. 30, levá 2, 3, 2, dlouhá s brzdou, dlouhá. Váže levou 3, 120 na rovnej. Pravá 1 dlouhá, už jsme tam.